Pomořansko. Jeden z nejkrásnějších a turisticky nejpopulárnějších regionů Polska. Jehož metropole, Gdaňsk, harmonicky souzní s dochovaným kulturním a přírodním dědictvím. Stačí vyrazit mimo město a ocitnete se v úplně jiném světě. Příklad? Největší pohyblivé duny v Evropě, ve Słowińskim národním parku. Věřte, nevěřte, ale ve vzdálenosti 100 km od Gdaňska se nachází oblast největších pohyblivých dun v Evropě. Je zapsaná na seznamu světového dědictví UNESCO. Během poznávání regionu se dostanete do místa nazvaného Kašubské Švýcarsko. Jde o jeden z nejmalebnějších koutů Polska. Charakteristické poledovcové řásnění vytvořilo krajinu zelených pahorků a stovek blankitných jezer. Žijí zde Kašubové, jedna z pestrých etnických skupin v Polsku. Kašubové každodenně pěstují své tradice a folklor, což se promítá nejen v jejich krásných krojích s charakteristickými kašubskými ornamenty, ale především díky živému nářečí a vlastní abecedě. Kašubsko skvěle chutná. Zvěřina, velký výběr ryb anebo brusinky jsou základem zdejší kuchyně. Sladké kašubské jahody jsou proslulé po celém Polsku. Znalcům doporučujeme místní pivovar společně s rituálem šňupání kašubského tabáku. Hovořili jsme o Kašubech, největší, ale ne jediné etnické skupině žijící v Přímoří. Hrázděná zástavba je jedním z elementů kultury Słowińců. Hrázdění připomíná kostky, odtud pochází i název celého regionu. Kostkovaná krajina. Malbork je největší cihlový hrad na světě. Hlavní sídlo středověkého řádu německých rytířů, křižáků. Hrad je zapsán na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. Gotických hradů je ale v Pomořansku více, 7. Hrady, jejichž vzájemná vzdálenost je pouhých několik desítek kilometrů, byly stavěny křižáky tak, aby jízda na koni mezi nimi netrvala déle než den. Největším trumfem regionu je jeho přímořská poloha. 300 kilometrů písečných pláží se táhne od Ústky přes Lebu až k Vislanské kose a jejímu hlavnímu letovisku zvanému Krynica Morska. Pobřežní pás nabízí bohaté možnosti vyžití pro rodiny s dětmi. Moře je zárukou extrémních zážitků. Panují zde ideální podmínky pro kite nebo windsurfing. Věděli jste, že Gdaňský a Pudský záliv jsou ideálními vodními plochami pro začátek dobrodružství s kitesurfingem? Dáváte přednost klidnějším vodám? Kontinentální plavba po žulavské vodní smyčce zní skvěle. Lodní expedice po Visle nebo Nogatu je skvělou příležitostí k seznámení se s kulturou bývalých žulavských osadníků a návštěvě jediného roubeného domu s podloubím svého druhu. A to je jen několik z mnoha různorodých návrhů, které u nás najdete. Vaše dobrodružství začíná v Gdaňsku. Objevte Pomořansko.